Tady už asi bydlí ta babka s dětkem. Starý, někdo sem jede autem, vidím to ze střechy. Membrkárno. Já taky vidím. Sakra, máme po plotě. No. Čau. A Co, brácha? Zase brácha, tu Ježišimaria. Ježišimarja, co tam dělá tvoje stará? Vole, dělám křidlici. Kecá, žere holuby prostě. Co kesáš? Ticho buď. Ty jsi mě sebral žebřík. Buď ticho. Skoč, parkour, beč. Pízli, já se bojím. Lucia, je to pro hrohlíky. A čím pro boha? No, na krosce. Tvoje stará má krosku? Jasně, všichni. Tady mají krosku. Aha. Pojď, já ti to tady všechno hezky ukážu a uvidíš. Jo, tak dobře, tak jdem do bara. Dobře. Takže tady ti ukážu jenom babky auto, jo. Tam stálo. No a tohle to byl náš barák. A pojď sem, ještě se pouknu takhle sem, pojď. Já jdu, dobře. Ty si vedle mě, uděláme si fotečku na Facebook. Úsměv, moc. Super, ne? Sexy. Ten. Klavě oči, já se zase zabojím. Babka stará. Ježiši. Ona už tady nikdo. Nazdar! Ježiši. Nazdar, babka. Já jsem ani pro ty roliky nedala, potkala jsem Lojzu a zkazuje, ať mu dáme okurky. Tak jo, tak my mu je dovezem. Já je tam odvezu sama. Ne, my. Já je tam odvezu. My. Sakra, nebudu. Pojedu s tebou. Máš docela slušnou káru. To víš. Já je budu pronásledovat, až nejdou za nějakýma kurvama. Ale co kdybychom se cestou stavili v nightklubu? To je slušný. Já mám ještě v kapse 100 dolarů. Vidíš to mě stálo tohle auto. Tak si jdeme trošku užít. Ježišimaria! Lojza, kde seš? Lojza není asi doma, tak jedem. Jedem zpátky. Prosím, máš vypadněte z mého baráku, nebo dáváš rovnou policii. Ježišmarja, slyšel jsi? Ale babka, ta určitě nikam jde za nějakým kunďákem. Je tam pryč rychle. Že nás neviděla. Jeď. Si asi čistě zuby, jinak by se na má ušila. Doufám, že tady bude zase švárda. Ten býval dobrou mast. Sakryš, abych to odbyde, stejně nenajdou ti. Ale vidíš to za náma, to vypadá jak baka. A jo? Takový auto. Doufám, že to není ono. Ale takových aut tady jezdí hodně, takových sedláci. Asi ono. Jo. Musíme jít podle předpisů. To si asi už naposled v životě brznu. Hele, už tam budeme. Tamhle už je ta budova. A jo. To bude žůža. Ty krát, že to nějak škube. Aby si dali debilové Viagru. Ty kraso. To je budova. Jo, takový drift jsem nedal. Už nikdy. Hele, vidíš to je fakt bábí auto. Kurva, co to dělá? Jdem se kouknu. Hej, babka, co tady dělá? Co tu děláš? Já tu pracuju, vy uchyláci, co vy tu děláte? No. Je to mé domu, já si... Abych já vás neukázala zemnici. Kurva, to nechci. To by nastala 3. světová válka. Je bracha, je tam. Nestihnu nastoupit. Já pro ženu koště. Je, to jsou debilové. Já jsem spadl pod beton. Já chodím v betonu. Ježiši, já jsem starý, to už je Jeď! Improvizu.
Hele, doufám, že tady nebude babka. Tady je taky takový ten pěkný podnik. Je tady hezky zaparkuje. Jo, pěkně to schovej. Ještě tak to ještě zasunem. To babka neviděla. Sakra, asi jsem to čukal, nevadí. Co to tady píšou? Otvírá se až v 9 hodin večer. To si dáš randu. Tak to je zatím do pizzárky teda asi. No dobře. Tam. Jdeme. Dělej. Jo. Tudy má. Jo, tady na semaforech jsou nějaký duhy. To je hezký. Tady je pizzerie. Jo, tady koupíme si hamburger. Ne, to nechci. Já chci něco většího. Ne. Chci pizzu. Já to asi vezmu. Já chicken burger a limonáda a to si koupím aspoň na dvakrát. Doufám, že se zase nepobluju. Já potřebuji vyčistit žaludek, chvilku počkejte. Ty jo, já jsem... Takovýho jídla, že asi několikrát Ježiš, já se pobliju, pozor brácha, pobliju ti nohy, Já se za chvilku taky pobliju, sakra. Počkejte, já se musím poblejt se musím vyblejt tu mrkev. Kurva, do piče. Do piče. A pořád mi v hubě zůstalo to seno. Tak už snad bude 9 hodin. Se celkem rychle nažrali to. Docela jsme tam byli i dlouho, už asi 9 hodin. Mívá se a svítějí lampy. Tak už doufám bude 9 hodin. Ježiši, tam stojí nějaký auto. Pro boha, doufám, že to není babka, vypadalo to jako bába. Huligáni, co tady děláte? Kurva. Parkuje tam, je to v Prosím to. Děcku, prosím na statek. Kočíka. Ona fakt je všude. Jo, ona tady šlape za peníze. Já se nedivím, že máme kompaň. Tak se jedem na jíst. No, jdeme na oběd. Doma máme jenom zkažený palačinky. Uslyším nějaký prasata, jde vidět, že jsme u hamburgárny. Asi jo. Divím, že neslyším ještě psy a kočky. Kurva. Oni tam fakt mají kočky. Ježiši Maria. Co to děláte? Ježiši babka. Jeden se najít domů, jdem si ty palačinky. Jo, jdeme. Já jsem vám udělala palačinky. Vy nehráli, počkejte. Co to zase dělá? Ona je ta postižená, nebo já nevím. Ona má určitě tortelhet. Sakra. Dělejte, dejte si ty palačinky. Jedem. Bacha. Ať jo. Pozor, už jede. Pořád. Mě to víc nejde. Dejte, já vás proženu. Kam jedete? Máte tam palačinky. Dobře. Kurva. Takže zase se nepořádně nenažerem. Ta babka je stačí. Já si budu držet Já jsem udělal smích. Já budu držet dietu. Dobře. Já teď jíst nebudu. Dobrá. To tady už je musíme teďko rychle sežrat ty palačinky, jinak bába zase asi jo. Palačinky ani nesežrat. Je, hezký kombajn. Hele, zaparkuj si tady, počkej, au. Nech si to tady. Dobře. Tě s tím naučit. Jo, dobře. Posekám nějaký kolo. Co mě to trefilo? To normálně byl holub. Do toho nastoupíš, jo. Ale co jsi do toho? Mačkneš čudlík, nastartuješ a sekáš, jo. Husté. Aj, dávej bacha, ty to rozbije. Já to zkusím, no. Je, hele, oni si... Ne, tudy se neprostu. Hele, oni se tam točí i ty vostiny. Je. Sedno. Naše seno.
Sakra. Ona Nechceme. Ježiši. Zabrzdí. A je roz... Zabrzdí. Vypadni z toho. Jdu posekat pole Lojzíka. Ne, Lojza má pole. Točej se, kotouče. Takže tady je manuál. Velké zuby vepředu rozmixují obilí a pak malé kotouče vzadu ho zase sežerou. A pak z toho vypadne malinká kostička sena. Hele, tady je Lojzíkovo pole. Já to jdu posekat. Já se jdu podívat. Strom. Ne, naštěstí jsem to... Papka, rychle nasedej, jdem za ním. Sakra, strom! Ne! Strom! Je můj kombajn, zase budu muset chodit šlapat. Já ho rozbil. Někdo ti volá na telefon. Sakra, oni se To mi... je Lojza. Ježiši, mě volá Lojza. Počkej, mě volá Lojza. Nevadí to žádno. Oni mi tady přepadli teroristi. Lojzo, ne, nejsme na tvým poli, neboj. Ne, já to přece rozbil. Přidal si mě na Facebook. Bobku, počkejte na mě. Za to běží za náma. Ne, já nechtěl zlomit ty Konečně kotouče. jdeš pěšky. Zaplatíš mi novej kotouč. Ne, Protože babka už není taková, jaká bývala. Furt je hnusnější a hnusnější. no tak asi po pár 50 letech zasprintuju. Co tam zase děláš na tom okně? Na střeše. Měním sídlici a hezky dolů běžte k Lojzovi bydlet. Lojza umřela, já jsem to nedělám, běžte tam bydlet. Si děláš prdel, ne? No to si neděláme, bo vám ustřelím obou prdele. Jedem. Běžte do prdele. Nemám na vás náladu. Ani palačinky jste nesežrali. Taky když chutná jak smetí. Pepo, zahákni moje auto, já vezmu kombajn. Ne. Zahákni. Kombajn tady nechte. Ne, Auto se zabavuje. dobře, Ten si dobře. bude kombajn nebo auto. Tak já si beru auto, no. A kombajn si na očehu už mám klíče, tak si nic nebudete brát. Ani krocku. Já tam mám svoji krosku. Ne. Už nemáš. Se to přeparkuju. Pepíku, pojď sem. Mám nápad. Kde jsi, Pepo? Máme to taky větší. Bába bude mít nervy. Nedáme jim týden nažrat a uvidíte. Pepo, kde jsi? Jo, tady seš. V koně! Pepo, v noci, o půlnoci ukradneme jeden až jedny motokrosky. Jo, dobře. Tak já si tady také schovám dovnitř auto a jdeme se pořádně nažrat a počkáme do půlnoci. Tak, Pepíku, jdeme ukrást ty motokrosky. To Jdeme. teda. Jdeme. Tak, Ticho. už jsme skoro tady. Co to děláte? Jo! Musíme to nějak oběhnout a ukrást. Ne, já na to nevylezu. Jsem moc debilní. Honem, já vím jak. Tak to oběhneme. Pepo, kde jsi? Pojď. A pšt. Tady to ukradneme. Hele, co to děláš tady? Hej, běžte. Jedem! Jeď! Já nemůžu jet. Jedem! To jsme udělali. To jsme dokázali. Dobrý. Tak. A máme jednu motokrsku a buldozer. Teda ten kombajn. Teď se vrátíme na pole Lojzíka.